Co tady ten Iron Golem dělá? Měl by jsem radši taky relaxovat. Tak, jak se máš, kámo? Já věděl, že neumím mluvit. To každý ví. Už jde pryč. No jde pryč. Nechápu, proč jde pryč. Jdu prostě vykopat kobu. Ale jsem to zatím jenom já sám. S nikým a s nikým. Koho by se měl tak rád než kočku? Kočička. Ahoj, kočičko. To je tak roztomilá. Nejradši by se mi rád obejmul. Obejmám tě. Ledni si se mnou, kočičko. Dneska budeme jít hodně dobré dobrodružství.